Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze ze série recenzí na francouzské lehké tanky. Nyní už jsme na týru 8 a podíváme se dneska společně na AMX 1390. Minimálně z počítačové verze hry o velice slavný a populární tank, zvláště v osmičkových strongholdech, tak i zde v Blitzu není vůbec, ale vůbec k zahození. Jedná se teda, v podstatě pokud se podíváme na 1375, tak ten model je skoro úplně stejný. Když se na to podíváme zepředu, tak jediný, kde je opravdu změna, tak je to dělo, který ani tak nevypadá, že je o 15 mm tlustější, ale to nevadí. Máme tady už 90 mm, což znamená větší kalibr rovná se větší damage a taky trošičku jinak uspůsobený zásobník. Máme opět 3 rány v zásobníku, čas nabíjení je kolem 15,5 sekundy. Interclip reload, jak já tomu říkám, prostě doba, než se nabije jeden granát v zásobníku 2 sekundy a alfa 225. To z tohoto stroje činí bísta, které je schopné během 4 sekund vysypat přesně i 675 damage. Penetrace už je mnohem posunutá. Je pravda, že u té 1375, například proti IS-3kám, to byl problém, nicméně tady už máme v celku slušný APčka na Lighta. Light častokrát nefajtí heaviny zepředu, takže ta penetrace není vůbec problém. 170 na APčku a příjemných 248 na APCRku. I pokud potkáte nějakou devítku, třeba IS-8, tak není problém. Tento stroj nemá problém probít právě třeba devítkový některý heaviny. Samozřejmě na vanu E75 to ani tak nemá, ale osmičky není vůbec žádný problém a většina devítek taky ne. Dělo. Tady už je to dělo trošku méně přesný, 0,34, ale při plném doměření, ten čas doměření je 3,1 sekundy, je to dostatečný, zase to není nějaká KV2, při plném doměření se dělo docela trefuje, neměl jsem s tím vůbec žádný problém. Už jsou tady trošku zajímavější hečka, 45 pene a 270 damage, ale opět, jak jsem vám vysvětlil už u 12 tunky, nevoste tady hečka, protože stroj má pouze 36 kousků munice a měl jsem bitvy, kdy jsem se už blížil k tomu, aby mi opět všechny náboje došly. Stroj má 1250 HPček, který si můžete boostnout na 1315 s dokonalou montáží, která přidává 5% k HPčkám vozidla. A pancíř je úplně stejný jako u 1375. Tím pádem zepředu 40, takže když ujíždíte, případně zajíždíte po výstřelu, tak nepřátelé vás můžou ocinkat tady na tom vrchním plátu, případně na věži, pokud nemají dělo větší než 120 mm, protože potom by fungovala overmade zone. Ale tak jako tak, pokud střílíte na ten stroj čelně, tak vám ukážu weak spot na tom stroji a je to tohle. Ten celý stroj je takový jeden weak spot, protože nemá vůbec žádný pancíř a to hlavně ty boky a zadek, který jsou potom overmatch pro úplně všechno na tom týru. Stroj je opět velice lehký, je dokonce lehčí než 1375 a má výkonnější motor. Poměr výkonu k váze u tohoto stroje je nějaký 27 koní na tunu. Je to už lepší než tady, 1375 je nějaký 23, tohle má 27. A má i větší maximálku z 62 na 64 km za hodinu. Takže není vůbec žádný problém se opět na tu maximálku dostat a tu maximálku si udržet. Nicméně to otáčení už není tak dobrý. V úzovkách jenom 62 stupňů na korbě a 56,5 stupňů na věži. Ale i tak není problém si utáčet nějaký pomalejší heaviny, případně TDčka. Stroj v základu 260 dohled, já jsem si to vyboostil samozřejmě optikou a velkým žrádlem. K tomu se pak ještě vrátíme. To by bylo z těch údajů asi všechno. Tak se na to pojďme rovnou. Tento stroj je takovej ještě víc než ta 1375 náchylný na poškození modulů a posádky.
Proto jsem se tady rozhodl místo druhého žrádla, případně druhého benzínu, dát tu ochranou sadu. Protože vidíte, 15% k ochraně posádky, 10% k opravě modulů, 20% k požární ochraně, s tím, že ten tank hoří, ne že ne, a 10% k bedně s municí. Takže moje doporučení pro tento stroj je vylepšený palivo, ochranná sada a ta horká káva, která mi zlepší stroj úplně o všechno. Co se vybavení týče, jako opět ventilace, to samé jako ta ochranná sada, zlepšení modulů, případně tady by šlo i to zlepšení posádky, protože když vás trefí sem dopředu, tak když vás trefí sem, tak to schytává řidič a do této strany věže to dostává velitel. Optika, zlepšený motor, zlepšený HPčka, zlepšený gun handling, rychlost opravy modulů a trvání spotřebáků. Samozřejmě klasicky dvoje opravy a zvýšený výkon motoru, abych se rychleji dostal na klíčové pozice. Nějaký zdlouhavý kecání v garáži o tomto stroji je úplně zbytečný, protože až na to dělo je a samozřejmě nějaký další drobný detaily je úplně stejné jako 1375, takže pokud jste neviděli, tak se podívejte na recenzi 1375. Opět tady máme stejný nešvar, velmi špatná elevace, nic moc deprese dělá, tím pádem střílet nějak do kopců vám dělá opravdu velký problém a dá se to i zneužívat proti tomuto stroji. Když máte stroj s depresí a například ideální příklad doly. Když jste na dolech, tak nezvednete dělo nahoru na ty balkonky. Takže pokud tam uvidíte 1375, 1390, 12 tunku, tak se nebojte na ně vyjet, pokud máte depresi, protože oni na vás prostě nezvednou. Opět máme 36 kousků munice, to znamená nevozit héčka, protože jak vidíte v replayích, dá se docela snadno dojít k nějakým nízkým číslům zbývajících granátů. Já jsem se rozhodl si sem dát ammo setup 21 a 15. To z toho důvodu, že ty APCRka mají celku malou damage, 190, ta penetrace je dostatečná. Takže když jsem to vozil 18 na 18, tak mi ty APčka opravdu často docházely a musel jsem zbytečně třeba do osmičkových medek střílet goldy a tím pádem se připravovat o damage. Tento stroj je velice příjemný v četě, kdy máte v četě nějakých 1350 damage, pokud se nepletu, a je fajn si s tím najet na v podstatě jakoukoliv osmičku, protože buď ti zabijete, nebo tuto osmičku hodně zabolí. O sedmičkách ani nemluvím. Tento stroj hrát úplně klasicky jako lighta, využívat dohled, pohyblivost, výborný camo bonus. Dá se s tím hrát i na větší vzdálenost, protože to dělo je podobně řadí docela slušně přesný. Někam najet, vysypat zásobník, ujet, přebít si, případně být jako podpůrný light. Včetně druhého lighta se zásobníkem ideálně té 1390, nebo například taky s T49, to nebude vůbec špatné, nebo třeba s růčkem, růčko může konstantně pálit a vy pak přijedete se zásobníkem a vysypete zbytek nepřátelských HPček. Je tady hodně různých variant, jak hrát tento stroj a doufám, že vám je ukážu v replay, na který se spolu podíváme. Ještě vám tady ukážu staty u mě na účtě s tímto strojem. 107 bité, 2123 damage. Já jsem si myslel, že to je jako slušný číslíčko. Nepovedlo se mi s tím M-ko opět, protože to M-ko je na tomto stroji opravdu velmi těžký, jelikož to hrajou dobrý hráči. A nevím, jestli se mi někdy u mě na účtu ještě povede, protože tento stroj už asi hrát nebudu. Jelikož už mám desítkovýho baťáka. Tak jo, tak se podíváme na nějaký replaye. Mám, myslím, 2 nebo 3 replaye, tak se na ně podíváme a potom na konci opět jedna komentovaná live bitva. Tak jo, tak jdeme na to. První replay s 1390, nacházíme se na mapě Ropná pole, neboli Black Goldville. Mám tady četaře, Petr Šimák 14, VS5, z nepřátelského týmu mě zdraví. A já si tady najíždím do tohle klasického obligátního křovíčka, kam vždycky jezdím spotit s lightama, s metkama a v podstatě se vším. Četař to jede trošku agresivněji, jsem na růžek toho kamene. Já tady čekám, jestli tady něco nespotnu. Zatím nic, zatím bez úspěchu, až teďka, 74. Jedna rána trefila, penetrovala, druhá rána trefila, penetrovala, třetí rána trefila, penetrovala, takhle to má být. Takže já teď si teďka přebím zásobník a čekám.
Já si myslím, že jsem teďka něco dělal mimo počítač, že jsem tak chvilinku avkoval, koukal do země. No a teďka jsem chtěl nějak dál pokročit s tou 704, protože teďka už je na ránu, nicméně se tady objevilo PTAčko, který právě vystřelilo, takže jsem se chopil příležitosti a poslal jsem mu hnedka jednu ránu. Přebím si zásobník, abych měl klip plný a pojedu si pohrát s tím PTAčkem. Budu doufat, že ta KV4 to PTAčko ještě jednou trefí, abych ho měl případně na zásobník. No, že ta naše KV4 dostala hrozný bomby, takže já se neohroženě vrhám na PTAčko a klipuju si ho. On mi snul a já pořád stále ujíždím. Vidíte, na tohle je ten stroj skvělej. Někoho takzvaně rašnete a než on se vzpamatuje, tak má v sobě skoro 700 damage. Teď jsem si vyjel takhle krásně sem, využívání silného motoru tohoto stroje. No a byla tady J3, která za ten rush na tu naši K4 zaplatí životem. Já teďka objíždím nepřátelé, pojedu směrem na nepřátelskou bázi. Pokusím se nasnipovat, ale hele, tady ona se tady objevila AFK IS-5. Není nic jednoduššího, než si do ní vysypat zásobník. Bohužel tahle rána dala znova do pásu. A tam byla ta Isuna. Trošku jsem se bál, že mě trefí, ale naštěstí se tak nestalo. Isuna mě rašuje a všiml si mě i Boris a nepřátelská 704. Co dělat, když na vás jede Isuna nebo prostě nějaký TDčko? Musíte si zajet tak, aby na vás nemohla, nebo aby vás viděla jenom minimální část. Přesně to jsem udělal a Isunku jsem zabil bez toho, aniž by mě to stálo jediný HPčko, protože kdyby mi dal třeba Hčko, tak by mi mohl klidně ubrat i tisícovku a to se mi vůbec nehodilo do krámu. Takže teďka tady je ta IS-5, můžu se jí opět začít věnovat. Nicméně na zadku se nám objevila 704. Nabím si goldy, abych ho spolehlivě probil, ale i tak jsem ho cinknul. On mě naštěstí mysnul, já jsem si tuto ránu už pojistil a poslední rána šla opět do IS-5. Přebím si, ještě 11 sekund zbývá a pokusím se, už mám 3 kily a pokusím se vysypat tu IS-5. Ale tamhle jsem se všiml v Borise, který tam už nějakou dobu je a furt neumírá. Tak jsem si řekl, že teda umře. Čtvrtý kill, to znamená válečník. Jedna, druhá rána do IS-5. Přebím a tady jsem poprosil tým, jestli by mi nenechali pátý kill na Ridleyho Walterse. Nějak se k tomu neměli, už se sem valí ta 69, nicméně já už budu mít přebito a první rána, druhá rána. A buď mi ta 69 ten kill nechala, nebo nevím, něco se stalo. Takže já jsem myslel, že to je pěkná bitva, jak damageově, 4000 damage, první třída, high caliber, redly a válečník. Tak jo, podíváme se rovnou dál. Druhá bitva, mapa, zapomněl jsem, jak se jmenuje opět. Každopádně máme tady zajímavý los, nepřátelé mají 4 TDčka a jsem příjemně na topu. Podle mě úplná prasárna, aby lajti mohli být na topu, ale co se dá dělat. Tam se objevil Centurion, toho jsem si spotl, první rána bohužel cinkla, druhou ránu jsem ho trekl, třetí ranou jsem ho ještě chtěl zasáhnout. A Centurion docela příjemně ztratil 996 HPček. Já se teda posouvám dopředu, mezi tím si přebím zásobník a pokusím se spotnout někoho, ještě případně si do něčeho nastřílet damage. AT7 není problém, goldem, abych měl jistotu penetrace. Jedna rána, druhá rána a třetí rána. On mě mysnul, protože mezi těma kolejma je těžký trefit tu malinkatou věž, co mám. Takže už mám teďka druhý zásobník a opět si přebíjím. Tam jsem byl Koenigs Tigr, Boris, už jim svítí v podstatě celý jejich tým, nebo všechno, co z toho týmu zbývá, abych byl přesnější. Nabiju si goldy na toho Koenigs Tigra, on vystřelil, takže si teď můžu beztrestně střílet. Boris mi dal za nula, nejspíš mě cinknul, trefil mi mantle, nebo nevím proč, mi dal za nula. Moc to nechápu upřímně, ale nestěžuju si. Mezitím jsem si vysypal dvě ze tří rán do Koenigs Tigra a opět si přebím zásobník, aby ho mohl doklipovat. On mi chce zajíždět, takže
APčkem do boku té stokové věže není vůbec problém. On tu věž ještě nechal natočenou, takže jsem si do něj v pohodě mohl dát celý zásobník a přebím si. Tady teďka jsem už přemýšlel, jestli nebýt trošinku agresivní. Uvidíme, jak se rozhodnu. A té sedmička se na mě otáčí. Teďka, kdybych tam najel, tak by to byla sebevražda, protože ten Boris tam najel taky. Takže já si tady můžu opět zajet zpátky a mezi těma kolem a si dát dvě rány do té 44. Dokonce i tu třetí ráno ještě goldem. Opět si přebím zásobník. Ten Boris teďka už na mě začal koukat, což je malinko nepříjemný. Nicméně fakt s jeho houfnicí ještě jak nerflit přesnost, trefit tuhleto škvírku a mě ještě do věže není vůbec jednoduchý. Přebil jsem si zásobník, poslal jsem můj jeden snapshot, tuhle ráno jsem si už doměřil a třetí jsem se už vůbec nebál, protože on se zajímal o tu T44 a pohnul se a vím, že se, když se Boris pohne, tak má neskutečnou disperzi, takže by mě prostě nemohl trefit a pokud jo, tak by to byl největší halus. Už mám skoro dobyto, tady příjemný track do T44, bohužel jsem cinkl AT7 a to, že jsem cinkl tu AT7, mě dost možná stálo život v této bitvě. A navíc vám tady ještě ukážu strašně velkou chybu, kterou jsem udělal. Nechal jsem se trefit od AT7, to mě nějak moc netrápí, můžu klidně se nechat trefit ještě jednou. Zabiju jí a teďka na mě jede Boris a já místo toho, abych si nabil APčko, abych měl vysoký damage, tak jsem si nechal nabitýho golda, s kterým jsem dal ještě docela hodně velký po damage. Mám průměr 170, dal jsem mu 170, takže to je vlastně úplný průměr. Každopádně jsem nechal 10 HPček, což je trošku škoda. Ale nevadí, co se dá dělat. Kouknem na ty statíky, opět přes 4000 damage, druhá třída, nějaký ostrostřelec, high caliber. Celku příjemný XP, 1300 base XP, to si myslím, že jde. To jdeme na ten třetí replay. Třetí bitva, opět s četařem, je to stejný četař jako v té první bitvě. Opět to je na mapě Black Goldville, neboli ropná pole. No a uděláme tady dosti totožnou taktiku. Jedu si pozdravím nepřítele, co mě pozdravil v nepřátelském týmu, najedu si sem do křovíčka, čekám na nějaký spot. Četař to opět hraje malinko agresivněji, jsem na růžek kamene, vidíte, že to dělá dobře, najíždí si zadkem. To dělejte, protože ten stroj má věž vzadu a tím pádem ukazujete méně stroje a je lepší zajíždět jízdou dopředu než couváním. Tady se objevilo ručko, který bylo dost zmatený, tak jsem mu hned poslal dvě rány. Tady jsem se pokoušel ještě o třetí, nicméně to se mi nepovedlo. Takže teďka tady čekám s tou poslední ránou, jestli ji nebudu moc nějak zužitkovat, bohužel asi ne. Takže si přebím celý zásobník a bohužel tady četař trošku doplatí na za tu jeho agresi a co nevidět, zemře. Vidíte, že tadyhle jsem měl ještě hečka. To taky byla jedna z bitev, která mě donutila, abych ty hečka vůbec nevozil, protože to je úplně zbytečná munice na těchto zásobnících. Jde tady ručko, do kterého jsem ty hečka mohl teoreticky dát, ale já jsem si to v té rychlosti nějak nespojil. Takže si opět přebíjím. No a nyní už prohráváme 0-2, je to teda 5-7 a pořád se tady snažím udržovat ty tanky naspocený nějakým způsobem, aby tým mohl střílet, nicméně tento tým byl fakt špatný. Nabíjím si goldy, střílím do KV5, no a tady poslední APčko, jedno APčko, jedno APčko do IS3. Přebíjím si zásobník a dělám to samý. Tady teďka budu chvilku na této pozici nějakým způsobem stát a snažit se spotovat a vždycky po přebití vysypat a pokud možno proměnit zásobní. Goldama se tady vystřílím do 704, protože se tam začal uhlovat a APčkama bych neměl 100% jistotu na probití. Tady jsem se spotnul a bohužel mě nepřátelská IS3 trefila. To je dost nepříjemný, protože tento stroj přece nemá moc HPček a když vám dá tank za 400, tak to opravdu zabolí, je to třetina vašich HPček. Snažím se tady najít pozici, kterou bych mohl proměnit nějaký rány. A tady jste viděli krásný problém s tou elevací. Kdybych tam to dělo zelevoval, tak bych mohl krásně tu 44 střílet. Bohužel takhle jsem nemohl, protože jsem neměl, prostě nezvedl jsem na ní dělo.
Pořád tam je ta 704, nabíjím si teda goldy, posílám jednu ránu, je na pásu, druhou ránu a třetí ránu. Nevím, já jsem střílel pořád po té 704 a to ručko mi tam vjelo. Každopádně to byla úplná zbytečná ztráta goldu. Vystřelil jsem gold do Rčka. To byla chyba. Uvidíte ještě proč. Nyní to už je 2v5, je to velmi špatný teďka, tohle to už nejspíš nebude výhra. Možná by to mohla být výhra, kdybych měl mnohem víc nábojů. Uvidíte proč. Sedím tady, je to tady IS-3, úplně zbytečný střely na tu IS-3, úplně zbytečně vystřílen dva náboje a 450 potenciální damage. Tady jsem dal ještě jednu šťastnou ránu té KV5 a nyní už jsem 1v5. Vidíte, že mám tři hečka, které mi budou teďka už v tomhle matchmakingu úplně zbytečný, protože tady už není nic, co bych mohl probít. KV5 mi tady dala z jeho strany fakt perfektní ránu mezi těma kamenama, to bylo fakt pěkný. A já mám posledních 5 goldů na to, že mám proti sobě 704 a 3 osmičkový ruský heaviny, který mají pancíř, a 44, která se taky neprobíjí úplně snadno. Odjel jsem si teda sem nahoru, abych zmátl tu IS-3 tím, kam jsem jel, protože jsem vlastně naznačil směr, když jsem ještě svítil, a změnil jsem ho, když jsem svítit přestal. Najíždím si sem tam v podstatě do té pozice, kde jsem byl většinu hry, a snažím se něco málo naspotit. Ta IS-3 je tamhle vzadu, já jsem si ji spotl, on mě samozřejmě ne, což je úplně, úplně v pohodě. Nicméně, abych probil tu KV5, je to IS-2SH. Potřebuju prostě goldy a teďka navíc mě ještě nejvíc podělá RNGčko. Mohl jsem tady zabít oba dva ty tanky. Mohl jsem zabít 704, což se mi povedlo. A mám dva goldy. A já prostě ani jeden ten gold do té KV5 neproměním. A v tento okamžik jsem viděl, že konec hry. Kdybych zabil tu KV5 s tou 704, ještě by to šlo nějak vyhrát, možná. Nebo bych si mohl aspoň minimálně ještě nastřílet nějaký damage. Každopádně věděl jsem, že ta IS-3 jela sem nahoru, takže jedu za ní. On mě pořád nespotl. A až teď, když já do něj začnu střílet. Dám do něj jednu ránu, druhou ránu a třetí ránu. On ještě zaplápolá. Bohužel, prostě klasický IS-ák z otočky se stokovým dílem, určitě bez posádky, mi dá prostě hečko. Je fajn, že jenom hečko, ale ono to je jedno. Kdyby mi dal jako normální ránu, tak jsem v ní stejně na jedničku. A teďka já jsem mu měl zkusit trefit overmatch. A teď jsem udělal velikou chybu. Já jsem zapomněl, že už mám jenom jedno APCR-ko a přebyl jsem si na to APCR-ko, když jsem měl ještě plný klip, takže jsem ztratil jednu ránu ze zásobníku úplně zbytečně. A to se dá dělat i tak. Takřka 4000 damage, high caliber, opět nějaká ta medaile za střelbu a dostal jsem aspoň chrabrý boj, to znamená XP jako za výhru. Tak jo, tak to by byl třetí replay. Já vím, že tohle video bude trošku delší, ale snad vám to nemělo nějak vadit. A podíváme se na ten live komentovaný. Tak, podíváme se ještě na jednu live bitvu, abyste viděli, že s tímto strojem jde zahrát i jinak než v offscreenu a na farmice jenom dobrý replaye. Máme výbornou mapu na lighty, podle mě nejlepší mapa na tanky, který mají dohled a který jsou pohyblivý. Castilie. Z té dobré strany. Takže, pojedu tam na mid, vlastně k tomu kepu, tam dozadu za ty baráčky, máme dvě LTTBčka v četě. Tohle by mohlo být hezký. Nahodíme si boost motoru a rychle dojedem na pozici. Vidíte, že s tím boostem motoru není vůbec problém se dostat na tu maximálku. Teďka po rovině se na ní tak v celku rychle dostanu. Teďka si zajedu semka za ten domeček. A zkusím si naspetit nějaký ty heaviny, které tamhle jedou, což přesně už udělal tým za mě, to nevadí. Já si nabijím goldy, protože IS-6 je docela tvrdý tank. Čekám si, až budu mít dobrý úhel, bohužel mě spotnul. To jsem trošku nechtěl, aby mě spotnul, protože teď si nemůžu dát zdarma rány. A on pořád kouká na mě, takže si počkám. Jednou přestanu svítit, tak jako tak. Zkusím si mezi ním spotnout tady, tenhle ten průjezd. Je tam AMX-ko. A to už jsou tady další tanky, takže teď už si tady snad budu moc střílet. Je zpětka, do boku věže, goldem není problém. Je šestka, není problém goldem. Ty goldy jsou docela příjemný, těch 250 mm penetrace.
jo, stačí. Ne, že by to byla úplně 100% jistota, ale pokud dobře míříte a máte třeba trošku štěstí v penetračním rolu, tak to není žádný problém. Tady jsem najednou vzal ručko, tak já mu to vysvětlím, že takhle teda ne. Tak, vysypal jsem se do něj klip a můžu se rychle zajet. Dal mi za to jenom jednu ránu. To beru jako dobrý trade, 3 rány za jednu. A teďka ho už mám na zásobník, takže já jenom udělám tak, aby pokusím se, aby mě netrefil ještě jednou. A jelikož tam spadl dolů, tak nebudu mít problém si ho vysypat. Tak, ještě tady si dám jednu ránu do té IS-5, doufám teda. Nedám, protože textury. Tak, si přebiju a posuneme se trošku dál. Dám se tady LTTBčka a viděl jsem už na začátku bitvy, že tam někde vzadu je ten lével s tím špicem a panterem. Tak se tam pojedeme podívat. Tak panter nás překvapil přímo tady. Škoda, škoda týhletý rány, nicméně se povede mu dát ještě jednu. Bohužel mi trefil asi ten špic, což nějaký strašný problém. Ten panter mě teďka misnul, což je super. Najdím si engine boost a zkusím ještě trošku ujet a zahrát to malinko pozičně a strategicky. Skvělý. Panter umřel, takže teďka přijde na řadu jen levák. Byla škoda, že jsem cinknul, tohle to mělo podle mě projít. Počkám si s tou poslední ránu na bok, ať mám ten v úzovkách APčkovej damage, protože APčka má o 35 damage víc. No a teďka se ještě dojedu pro toho špice. Ještě pár sekund nabijím, takže to budu hrát malinko opatrně. Nebudu tam na něj rašovat, dokud nemám plně přebyto. To mám teď. Jedna rána. Druhá rána. On mě teďka se zabije, ale já se to s tím ještě jednu. Na špit vystřelil, takže já se do něj můžu dát beztrestně jednu ránu a přebít si. Přesně si nepamatuju, jak dlouho špic přebíjí, takže ten kill radši nechám tomu LTTBčku. Přímě docela nerad bych umřel na špice. Tak. Já si myslím, že ne přímo ukázková hra, ale příklad hry s 1390. 3000 damage, co si myslím, že je velmi slušný medail spojenec. Takže není si na co stěžovat. Tak jo, já doufám, že se vám recenze na tento stroj líbila, že vám byla užitečná. Pokud ano,